Už máme 2 týdny po volbách, tak doufám, že jste každý nějakým způsobem spokojený a asi i nespokojený. Všimla jsem si totiž, že letošní volby hodně všemi zamávaly a skoro každý si našel něco pozitivního, co se mu líbilo na výsledku voleb, a skoro každý si našel něco, co ho strašně naštvalo na výsledku letošních voleb. Já jsem se rozhodla, že pokusím se nekomentovat úplně věci nějakým způsobem do hloubky, ale budu komentovat to, co jsem tak nějak jakoby nasála, tak trošku jako houba z atmosféry a názoru lidí kolem sebe. Jak víte, tak já jsem, protože my vždycky, nebo nám, kdo žijeme v zahraničí a v Česku, vždycky pobýváme je jakoby krátce nebo kratší dobu poměru tomu, že žijeme jinde. No a často je nám vytýkáno, že bychom možná asi ani neměli volit, no, že tomu stejně nerozumíme, co se v Česku děje. A tak jsem si řekla, děvče, pořádně si tedy prozkoumáš terén, stejně jsem ještě měla nějaké věci, které jsem musela v Česku zařídit, tak jsem skutečně poctivě prostě strávila poměrně dlouhou dobu v Česku natáčením před volbami a natáčela jsem i co si kdo myslí. V podstatě většinu té ankety jste mohli vidět nebo můžete vidět na stránkách z Londýna nebo tady na YouTube. A samozřejmě jsem se ptala, ne všechny rozhovory tam jsou, a to proto, že ne každý chtěl být natáčen, takže spousta lidí mi třeba říkala názory, ale řekli, jo, já vám to klidně řeknu, koho budu volit nebo co si o tom všem myslím, ale nechci na kameru. A nebo samozřejmě prostě se ptám různě, vlastně už do teďka lidí, prostě třeba, já nevím, když jdu třeba nakoupit, slyším, co se lidi povídají ve frontě, tak jako když se někdy se můžete vmísit do řeči, někdy ne, tak nebo třeba si odposlechnete, nebo se ptám třeba mezi mými přáteli, známými a tak dál. Takže jsem nakombinovala takový průzkum osobního charakteru a potom takovou tu veřejnou část, nebo veřejně neveřejnou a veřejně veřejnou, tu, kterou jsem vám prezentovala. Tak snažila jsem se, jak jste asi viděli, moc do rozhovoru nezasahovat, co se týče nějakých mých osobních preferencí. Snažila jsem se pochopit vlastně, co si všichni myslí. Ne vždycky, a snažila jsem se hlavně dělat to trošičku jinak než klasickou anketu, kdy vlastně vy jako anketu tak máte nějaké klasické otázky, poměrně krátké, anketa bývá krátká, takže jdete, zeptáte se prostě lidí, koho byste volili a proč, případně co se vám nelíbí tady, nebo co se vám líbí tam a jdete dál. Ale já jsem, a vlastně většinou to sestříháte z několika názorů do nějaké takové té anketky, vox populi, jak se říká v angličtině. A tohle vlastně může fungovat poměrně dobře. Já jsem ale se rozhodla, že budu trošičku, že půjdu do hloubky a prostě jsem se vždycky s těma lidma nakonec bavila díl a zabrousili jsme i do různých jiných témat, protože podle mě ten cíl je ukázat vlastně ne koho ti lidé volí. Ten problém vlastně nejsou ti politici, ale vlastně ta motivace lidí. Proč mají potřebu někoho volit, jaké potřeby jejich reflektuje. A zjistila jsem hodně zajímavých skutečností, které podle mě můžete vidět v těch rozhovorech, ale já je zkusím ještě teď trošku takzvaně vypíchnout a říct vám i nějaké věci takzvaně ze zákulisí. Další věc, kterou bych chtěla zmínit, tak je, že se mi nepodařilo udělat rozhovory. Nejdřív jsem si řekla, že budu dělat rozhovory jak se zástupci politických stran, tak i ze zástupci, takzvaně ne ze zástupci, ale s lidmi takzvaně obyčejnými na ulici, koho volí a tak. No a nakonec jsem se soustředila víc na ty lidi, protože já jsem vlastně nakonec dělala, když se podíváte, tak vlastně podařilo se mi udělat rozhovor jenom se zástupci Trikolory, Volného bloku, Pirátů a mám pocit, že to je všechno. A já se pokusím vysvětlit, proč jako to v podstatě moc nefungovalo, pak jsem to víceméně vzdala. Byly strany, já jsem to nechtěla vlastně, já jsem i původně přemýšlela, že vlastně celou tu anketu uzavřu potom tím, že vám v podstatě řeknu své zážitky z toho natáčení, no, co není na kameře a tak dál. Ale pak jsem si řekla, že bych to nechtěně ovlivňovala a tak dál. Takže já jsem se samozřejmě snažila dělat tak, aby se ty politici na mě nemohli připravit, tak jsem se snažila vždycky dívat, kde mají třeba stánky a za těmi stánkami za nimi jako jet. Ale někdy to byla fakt jako tristní záležitost, někde se mi to podařilo, takže tam jsem prostě přišla, to byly ty 3 případy. A pak tedy
teď už je po volbách, tak je to jedno, tak to řeknu. Tak třeba snažila jsem se, naháněla jsem asi na 3 místech přísahu, z toho na 2 místech v Praze. A to si pamatuju, že to bylo, myslím, 1. září a oni měli mít na IPáči a pak ještě dole, jakoby na Karlín, v Karlíně, myslím, že před Bělou, jak je ta zastávka před metrem na Florenci, A tam někde, v těch místech. A já jsem běhala jak blázen a nenašla jsem je. Možná, že tam byly dopoledne, nevím, ale dokonce ještě dole na Florenci jsem se právě ptala, tam byli pochůzkáři, něští policisté a oni mi říkali, že neví, že to by jako věděl. Jsem si říkala, tak ty by mohli vědět, kdyby viděli přísahu a oni mi řekli, že neví. Mimochodem zajímavé bylo, že jeden ten strážník, když jsem řekla přísaha Robert Šlachta, tak hned věděl, o koho jde. A ten druhý vůbec jako říkal, kdo, co, a jo, to je tamhle ten. Ten první pán, ten říkal, jo, mám jeho knížku a vypadalo to, že i zvažuje velmi vážně, že ho bude volit městští strážníci. A ten druhý vůbec jako ten nevěděl a to bylo zajímavé vidět prostě, jak spolu slouží dva strážníci. Jeden pomalu ani jako to, co se jako nevnímal nějakého Šlachtu, nebo jako jo, vzpomněl si, jo, jasně, kauza, ale jinak, co, politika. A ten druhý vypadal jako, že opravdu jako, že pro něj je to jako seriózní záležitost. Tak to byla třeba takováhle věc. No a pak jsem vlastně šla ještě nahoru na IPáč a prostě zase nebyl. Takže u přísahy byla trošku jako opravdu problém a pak už jsem i řešila, jako jestli třeba kvůli přísaze někam běžet, jestli zase prostě tam přiběhnu a ty tam nebudou mít ten stánek. A tak jsem to nakonec vzdala, pak jsem si řekla chvíli, tak ne, tak já ty strany vždycky oslovím, zeptám se, jestli tam budou, předomluvím se rozhovor. Tak jsem šla na SPD. Domluvila jsem se v SPD, protože řekla jsem si, tak budu schválně, budu řešit Prahu a pak se podívám nějakého regionu, nejlepší je Cheb, protože v Chebu, že jo, ještě prostě točím dokument. Takže a řekla jsem si, to je zajímavý, jak to teďko, jestli to ta pandemie nějak ovlivnila a co. A navíc je to velký kontrast, bylo jasný, že ty volby budou vypadat jinak, výsledky, ať to dopadne jakkoliv, takže jinak budou vypadat v Praze a jinak v Chebu, jo. Takže takhle jsem to udělala a v Chebu jsem teda šla a řekla jsem si, a navíc ono jako by ti regionální nebo jako jiní ti politici, tak vlastně ty fungujou, většinou s váma mluví trošku jinak, než ti politici, kteří jsou v takový tý, na tom top listě, kteří už umí mluvit s médií a ví, co vám můžou říct, co ne. Někdy je to jednodušší ten rozhovor s nimi a někdy je to zase naopak těžší o to. Je to snažší, protože vlastně umí mluvit, chtějí vám něco říct a ten rozhovor působí jakoby plynulejš. Ti, co nechtějí, tak ti regionální potom, tak ti třeba i taky chtějí, ale vlastně teď neví, nemají tu zkušenost s médií, ostýchají se vám něco říct, hodně přemýšlí, jak co bude působit. A nebo naopak právě máte štěstí, že prostě co na srdce, to na jazyku. Takže tam je to těžký, což jako to, co na srdce, to na jazyku, to u těch státních nebo těch velkých, jakoby, co jsou nahoře na těch, jako na těch kandidátkách, to většinou jako nemáte. Ale je to jak kdy, je to strašně, jak říkám, mám zkušenosti s regionálníma politikama, který se chovali jako nějaký hvězdičky, namyšlený a pak s vysokopostavenýma politikama, který normálně má prostě na ty otázky odpoví, takže těžko říct. Ale není to pravidlo navždycky. Nicméně, prostě jsem si řekla, tak upřednostním vlastně takhle, navíc prostě v těch, ty hlavní média ukazujou vždycky ty hlavní politiky. A vlastně na ty další, na ty, co jsou jejich stínu, se nikdo nedívá. A kolikrát to můžou být jako zajímavější i lidi, nebo můžete se od nich dozvědět zajímavější věci, že jo? Tak jako trošku mimochodem. A abych odbočila. No a tak jsem šla a řekla jsem si, dobrá, tak hele, tak co dál, tak tady třeba SPD. Tak jsem si řekla v Chebu SPD. A tak jsem napsala jim, jestli by tady nebo konkretizovat, ale prostě tam jsem teda řekla si, tak nebo nedá se nic dělat, budu, bo teďka ty, co mi zbývají, tak budu psát. No a tak jsem napsala a oni mi řekli, ano, teďko budeme mít stánek, tak fajn. A řekla jsem, jestli mi dáte interview, jasně dáme interview, není problém, sučko, fajn. Tak jsem řekla, a jako na co se budu ptát, tak jsem si řekla, no konec konců ty otázky dávám plus minus pořád stejný, zvlášť těmhle těm stranám, které v podstatě, no vlastně všem stranám, nejen těm třem, Trikolora, SPD, Volný blok, ty se zaměřují hodně, řekněme, na velmi kritický přístup k Unii.
velmi jemně řečeno. Tak tam jsem měla určitě hodně takový jasný otázky, že jo, prostě jednoduše, jakým způsobem by v podstatě vlastně připravili ten odchod z Unie, jak by vlastně zabezpečili některé další věci, které jsou ale vázány v té zemi, že jo. A jak by vlastně udělali to, aby ten odchod z Unie byl hladký, protože já vidím v Británii, že to snadné není, ale ono vlastně, když můžete, tak se na to můžete připravit, jo. Takže mě zajímalo, jestli tedy, když o tom mluví, když o tom ví, jestli už má, a je to dlouho, že jo, je to jako to není, jako že by o tom mluvili pár měsíců, jsou to léta, tak si říkám, mají nějaký plán, jo. A většinou někde mi něco řekli, někde ne. Ale tedy u toho, tomu SPD jsem teda takhle napsala a s tím, že samozřejmě, když jsme potom byli v tom regionu, tak tam jakoby je v podstatě se dá říct, že každý druhý pracující Cheban, který dělá v komerční sféře, tak pracuje, tak dojíždí, je to pendler, jo. Takže někteří už se přestěhovali do Německa, protože on zase ten rozdíl v těch bytech, to není tak velký, takže taky nedává logiku, proč pracovat v Německu a být v Chebu, nevím, ale někomu to dává smysl. A takže tak jsem si říkala, tak tady jakoby ten střih anebo slingově šnit byl jako těžší. Tak jsem tam dala samozřejmě otázky, jak by to tedy řešili některé problémy potom, které by mělo to pohraničí, kdyby se odešlo z Unie. A myslím si, že mě nikdo nemůže podezírat v tom, že z toho, že bych jaksi byla podjatá vůči stranám, které požadují vystoupení z Unie. Nicméně nejsem blázen a jako nehodlám podporovat nějakou ideu, kdy se z jednoho dne prostě zbalí úzdíček a vymajzne se, to se možná může udělat individuálně, ale ne takhle. A ne Česká republika, která si prostě dokonce i to, co Unie po ní nechtěla, tak si ještě víc jako vydlabávala tu díru víc, než po ní Unie chtěla. A jako náš průmysl teď to vidíme, jo? Teď to vlastně se ukazuje. Do jaký míry, když bude ten průmysl v Německu v podstatě víceméně se padat do propasti, tak a bude se zachraňovat, aby tam nespadl, ani tam nespadnou, si myslím, nespadnou, a tak budou muset, pokud budou něco obětovat, no tak obětují pravděpodobně různé pobočky a různé biznesy v Česku, když nebude jiná možnost, že to je jasný, že vždycky zachraňujete sebe. A teď jako, tak si říkám, tak tady máme jako dost co dělat, jo, voda Česku nepatří další věci, no tak jak to řešit? A teď já chci slyšet konkrétní odpovědi, protože ty ideové věci, jestli být či nebýt v Evropské unii, jsou podle mě podružné. V momentě, kdy máte připravený nějaký jako exitový plán a jsou s ním lidi srozumění a chtějí ho, tak by to šlo, že jo. Což se obávám, že teda není vůbec případ České republiky, obávám se, že mi to jako hodně potvrdilo hodně lidí, že skutečně jako něco takového by si přálo a bylo bych ochotno to podstoupit strašně malé procento lidí, dokonce možná menší i než ty procenta, které by všechny dali ty strany, myslím si, ty tři strany, které toto vlastně de facto svým způsobem více či méně nějakým způsobem akcentují toto téma. A nicméně prostě pro mě to bylo zásadní téma, viděli jste určitě, že ho tam dávám, samozřejmě nejen jim, dávala jsem to i Pirátům a dalším. Nicméně, poslala jsem tady otázky prostě do tady té chebské pobočky SPD a pak už jsem nedostala odpovědi, ale tak zase na druhou stranu pak už jsem hned lešla na ten rozhovor. No a když jsem tam k ním prostě dorazila, tak mi prostě řekli, jako, že mi nic neřeknou a že SPD má tiskovýho mluvčího a jako... Jenomže za mě prostě se omlouvám, ale tiskový mluvčí nekandiduje, takže tiskový mluvčí mě nezajímá. Jo. Tiskový mluvčí mě zajímá v momentě, kdy si potřebuji s někým třeba domluvit rozhovor a ten člověk mě s ním propojí, koordinuje, ale v momentě, kdy vlastně vy jdete i jako sám jako volič, přemýšlíte, koho budete volit, a přijdete někde ke stánku, tak prostě ten dotyčný, co tam stojí, politik, který je na kandidátní listině, vám prostě má zodpovědět ty otázky. A když je neumí zodpovědět, tak. Co na to říct? Nevím, co na to říct. Nikdo z chebské buňky se nakonec mimochodem do parlamentu nedostal. I možná proto, že nedokázali zodpovědět otázky. Nejen mě, ale asi evidentně i jiným lidem, ale ono v tom samozřejmě víme, že v tom hráli roli ještě nějaké další věci. Ale tohle je třeba jenom důvod, proč třeba asi vás napadá, proč tam není rozhovor třeba s někým z SPD.
prostě jednoduše nabídla jsem, odmítli. A to jsem ještě udělala vlastně na rozdíl od těch ostatních. U těch předešlých měli tu výhodu, že jsem napsala otázky a že věděli, že přijdu. Takže toto jsem už potom tedy nepraktikovala, řekla jsem si, hele děvče, prostě ať se nepřipravujou, ještě ti všichni utečou. Takže jsem to potom vlastně dokončovala bez toho, což samozřejmě mělo ovšem taky za následek, jaksi, že některé strany jsem prošvihla, koalici Spolu jsem prošvihla, ANO jsem prošvihla, ne, ty jsem prošvihla, protože jsem zrovna nebyla v Chebu, když oni tam byli, a koalici Spolu jsem se to dozvěděla až o den poté, a protože vlastně v Chebu vlastně dělala tu propagaci jenom ODS, ono jako v Chebu totiž jako KDU, ČSL, tam jako v podstatě je tak nějak jako na hraně existence. A to jako pár lidí z kostela, a to ještě jako panu faráři nesmíme říct, protože pan farář volí Piráty a STAN, takže nesmíme to říct. I když ten druhý pan farář, ten stát volí, že jo, ten chodí za ten milion chvilek, tak to by možná. Ale zase, že spousta samozřejmě farníků ani jako tajně prostě nekroužkovala, nebo tajně to tam neházela, navíc jako vím, že spousta farníků volí třeba ANO, volili ANO, nebo dokonce někteří i komunisty, nebo ČSSD v minulých letech, takže ono i to. Nicméně to se dostaneme brzo k další otázce. Takže kroužkování a vůbec jak to dopadlo. Ale já to teda nejdřív ještě takhle řeknu, tu svoji dlouhou cestu. No a pak jsem se prostě ptala, takže třeba těhletěch jsem se neto, a pak jsem vlastně pak s Pirátama jsem mluvila, s pražskýma, a tam, to si myslím, že to jste asi viděli. Podle mě je zajímavý, že ono totiž, když přestanete poslouchat třeba Piráty, takový ty, co mluví za tu hlavní, za ten hlavní proud, ty, možná ty, kteří zůstali ve sněmovně a plus ještě nějaký kolem, takový ty výraznější, kteří mají jakoby extrémní názory. A když si poslechnete jakoby další Piráty, tak pak, ono jako pak s překvapením větším či menším zjistíte, že ono jako nejsou úplně všichni idioti u těch Pirátů. A že ono, oni by mohli dát nějakou docela zajímavou koncepci. Problém je, že je to tam tak, že to na mě působí jako takový pytel blech. A nejvíc jako nahoře jsou takoví ti, kteří vypadají nejvíc jaksi... je to asi logický, takový jsou nejvíc, samozřejmě vypadlo mi to slovo, tak jako extrémně, jo, působí takový, jakoby jsou největší rozdíl je tam v nich a nechci říct, že jsou extrémisti, ale působí jako největší extrémisti z nich, ty ostatní už pak působí vlastně normálně, jo. Takže to si myslím, že jim taky hodně uškodilo, no asi. Nicméně ty rozhovory byly jako dobrý, mě pak jako docela, já jsem říkala, jako já jsem neměla problém v rozhovoru s Pirátama, no, Mladým Pirátstvem, což doporučuji znova tenhle rozhovor, taky zajímavý. Ale prostě SPD není schopný dát rozhovor prostě poměrně standardní otázky, který by měli prostě zodpovědět, když je v půlnoci zbudíte, jo. Takže tam mě trošku divuje, že nějaká edukace těch řadových členů nebo těch členů v těch odlehlejších místech nějak neprobíhá, protože si myslím, že by to stálo za to teda mimochodem jako napříč všema stranama. Jo, ještě jsem chtěla říct tu koalici Spolu, že ji propaguje, že vlastně tu propagaci hlavní měla ta ODSka třeba v Chebu, nebo myslím si, že vůbec v tom kraji. A podle mě je to proto, že třeba speciálně jako v Chebu vlastně Topka prakticky nemá šanci přežít. Tam jako to já si nemůžu představit, že by tam někdo volil, možná nějaký jednotky voličů. A to KDU, jak říkám, to tam jako víceméně jako moc není, navíc jako s Fary mizej lidi. Takže tam jako nic moc, jo. Takže taky jste viděli, že z Karlovarského kraje tam byl vlastně jenom jeden jediný člověk, a to ještě z ODS a samozřejmě ne z Chebu. Takže jako tak to vlastně to dopadlo. A myslím si, že to mapuje vlastně ten Cheb situaci v těch Sudetech, že jo, vlastně velmi obdobně. Takže takovým způsobem to nějak funguje. A pro mě bylo třeba zajímavé, že někteří, že voliči si, že ti lidé často nevěděli vlastně, koho volí pořádně. Navíc jsem měla pak problém, já jsem se snažila, aby to nebylo, že v Chebu většinou, když jste se někoho zeptali, tak buď volil ANO, případně Piráty. A to bylo jako nejčastější, co mi ty lidi říkali, jako by nic jiného nebylo. Prakticky jsem nenašla nikoho z koalice Spolu. Když už, tak to byli lidi třeba, kteří mi říkali, že původně normálně volí STAN, ale s těma Pirátama ho volit nebudou, takže prostě teďko teda budou volit to Spolu.
ze strategických důvodů a myslím si, že prostě spolu opravdu volili jenom ty voliči těch stran, takový ty loajální. A pak opravdu to na mě působilo, že spousta, nebo třeba hodně mladší ročníky mi říkali třeba, hezky je tam zastupujete jedna paní s kočárka s dětma, co šla, se podívejte, tak ta paní vlastně, bylo vidět, že moc politiku nesleduje, ale že cítí, že je nějaká potřeba jít volit, jestli nakonec byla volit, nevím. Ale vlastně jako první, když jsem to s ní ale dolovala, to jste viděli, že jsem s ní vlastně v podstatě dolovala odpověď trošku, kdyby něco, kdyby, protože vždycky pak čekáte, kdo, koho co napadne jako prvního to jméno, jo? Tak jsem si řekla, tak aspoň jako orientačně, koho registruje v té politice. A byl to Bartoš, jo? Že Piráti, takže ona říkala, že případně Piráti a případně možná Spolu, a to taky, když jsem se jí zeptala, tak říkala, no ty možná taky, ty možná nejsou špatný. Ale myslím si, že to Spolu opravdu byla fakt jako volba čistě strategická a na poslední chvíli u mnoha voličů, kteří vlastně nevěděli, koho by vlastně volili. Věděli, že to nechtějí dát Babišovi, věděli, že to nechtějí dát žádným těm národním stranám plných patriotů, nebo jak to říci, a nechtějí to dát jako někomu, prostě nechtějí to dát ani extrémní levici, ani extrémní pravici, nechtějí to dát tomu Babišovi, ale vlastně tím pádem neví komu, takže tak nějak. Mně to přišlo, no. A takový zvláštní, no. A takže to bych řekla, že to kopírovalo stejně dění jako v České republice, no. A zajímavý pak mi vlastně přišlo, že hodně lidí volilo ANO. Z takového jakoby stabili, oni opravdu, všimla jsem si, že mi hodně říkají lidi, že volí ANO z mýho okolí, třeba kteří nebyli na Kamaře, jsou samozřejmě státní zaměstnanci povětšinou, často se rozhodovali mezi SPD a ANO, což mě přišlo zajímavé, protože o SPD najednou mluvili lidi, kteří o něm předtím nemluvili, jak důchodci, tak vlastně i lidi třeba ze státní správy, protože oni opravdu se, ANO se podařilo v podstatě přebrat opravdu ty z ČSSD, většinou ty lidi kolem odboru a tak, že? Taková ta klasická linka, kdy vlastně odkud sbíralo ČSSD ty své voliče, tak jim se opravdu podařilo, oni pochopili, odkud je sbírali a oni mi podařilo se jim vyluxovat i tímhle jako způsobem, takže oni pak věděli, komu dávat ty odměny a na to strašně jako slyšeli ty lidi, jo. Nebo odměny, chci říct, zvyšování platu a tak, jo. Takže mě docela pobavilo vždycky, jednou pobaví vždycky, když někdo říká kobliháři, protože kdyby opravdu ty lidi věděli, kdo volil ANO, tak si myslím, že by byli hodně překvapený. To opravdu nejsou kobliháři. Nicméně bylo zajímavé, potom, když jsem dělala s Volným blokem rozhovor, tedy s těmi zástupci jeho, tak jednak opravdu se potvrdilo, že mi skoro velká část těch lidí opravdu říkala, že předtím byli voliči anebo členy SPD a odešli. A takže vlastně já jsem viděla opravdu, a jsem si osobně potvrdila, že skutečně ten odliv z toho SPD je směrem k Volnému bloku. Něco potom vlastně u Trikolory jsem pochopila, ale u Trikolora je trošku jiný případ. Tam mi přišlo, že vlastně je taková jako ta snaha o tu vlastně jakoby původní ODSku, tu klauzovskou, což já se nejsem si bohužel jistá, že dneska najde jakoby velkou část voličů. Jako opravdu je skoro zázrak, že Češi si úplně omylem zvolili pravici, že jim bude vládnout. To je jako docela vtipný. Omylem, řekla bych, zdůrazňuju. A takže, nebo teda někteří vědomě, ale takový ty, co to tam házeli anti-Babiš, tak ty toho dělali nevědomě, že jo. Takže podle mě to je taky jako zajímavý fenomén. Čili vlastně SPDčku utíkali lidi k Volnému bloku, ale jak se ukázalo, tak více jak jedna a něco malinko procenta, tam je ještě hodně prvovoličů, takže řekněme, více jak 1% těch lidí od SPD neuteklo. Ale řekla, myslím si, že Volnému bloku se opravdu mohlo podařit, až to 1% opravdu mohlo být, mi přijde od toho Tomia Okamury, těch voličů i členů. Takže, nebo členů úplně nevím, ale voličů určitě, já myslím, že i členů. Takže do SPD, teda s SPD jsem, ale zároveň vlastně opravdu bylo hodně lidí najednou k
kteří říkali, že teda váhali mezi ANO a SPD. Jo. A já si vzpomínám, že ještě před 2 rokama, když by někdo řekl, jako ten, kdo volí ANO, tak SPD, řekl, ne, to je ten Okamura, to ne, to se vyjadřuje. Tam bylo zajímavé, že on se opravdu tomu Tomi Okamurovi podařilo dostat, on tím, že vlastně se nepřidal k tomu jako extrémnějšímu tónu Lubomíra Volného, tak ono se mu, a zároveň vlastně oni totiž velmi dobře pochopili, že to není tak jednoduchý, že vlastně velká část voličů, že to není jako, že voliči SPD se nechtějí nechat očkovat, že nevěří pandemii a kdysi cosi. No jako velká část voličů SPD naopak vlastně, já dokonce jsem z legrace říkala, jako když ti někdo řekne, že chce odejít z Evropské unie, nechce euro, je jako euroskeptický a kdysi nebo teď volil SPD, tak mi řekni, jestli je nebo není očkovaný a já ti řeknu, kam jde, jo. Jestli je očkovaný, tak zůstal v SPD, jestli není očkovaný, tak šel do, jako tak šel do volného bloku. Ale jsem si trošku dělala jako s nadsázkou. Tím chci říct, že vlastně takový to zjednodušení myšlení, jak si občas všímám, tak jako mně přijde, že spousta takových těch trolíků nebo těch levicovějších trolíků, kteří mají jako pocit, že musí jako útočit třeba na SPD, tak oni vůbec jako nepochopili, že jako lidi kolem, jako ty voliči SPD nejsou vlastně antivaxři, že to nejsou lidi proti vakcinaci. Naopak zůstali u té SPD, protože jakoby se jim jako nelíbí, jako jsou i rádi za ty opatření, dokonce i jsou rádi, že se teď zase budou zpřísňovat opatření. Já mám totiž trošku pocit, že když potom poslouchám ty rozhovory těch komentátorů, většinou komentátorů z Prahy, politických komentátorů i marketérů některý, tak já si říkám, oni vůbec nežijou v realitě, oni vůbec neví, jak to je. Právě, že to mi Okamura to velmi dobře pochopil, že tedy velká část jeho voličů, že tam má prostě ano voliče, kteří nechtějí se nechat očkovat a tak dále, a pak ty zase, kteří chtějí, ti, kteří chtějí přísnější opatření, ti, kteří vůbec nechtějí. A vlastně z toho on se v podstatě zjemnil tu retoriku, říkal ano očkování, ano to, ale nic nepřehánět. Úplně klasicky, tímž se vlastně trošku, on se vlastně odpoutal od toho prava a vlastně se začal šoupat do toho středu. Takže vlastně ono toho středu je ano, vlevo, a vlastně hned je jakoby u něj to SPD, který vlastně najednou taky jakoby středová strana. Až na to, že vlastně některých pár jako věcí má z té pravice, ale vlastně hodně z nich má z levice. Když jste se dřív podívali na program SPD, tak jste se dívali na úplně jiný program, než se díváte teď, jo. Teď už jako ten odchod z Unie a tak, což jako oni pochopili, že prostě většina lidí v Česku nechce, což je teda opravdu prostě tak, s tím se nedá nic dělat. No a tak jako oni to velmi jako pochopili, mimochodem Trikolora vlastně taky, a prostě jako je to tak a akorát, že jim se podařilo držet si tu základnu, což je super. Trikolora má prostě problém v tom, že jí se nepodařilo vytvořit si velkou základnu, že prostě oni by opravdu spíš lákali ty voliče z ODSky, než voliče z SPD, nebo ty, co má volný blok. Jsou fakt jako jiný lidi, ty, co volí tu Trikoloru trošku, než jsou tyhle ty další. A protože Trikolora fakt jako nemá tam moc ty levicový témata, opravdu, jako, tam má opravdu jako, i ekonomicky pravicový témata. Takže tak, no. Akorát, že prostě evidentně lidi už si asi nepřejou tuhle tu dobu, co byla. Vypadá to trošku jako, že Trikolora vlastně uvízla, že ten program v podstatě vlastně nějaký takový, který už asi nejde dneska vrátit. A vypadá to, že vlastně Česko jde do času v podstatě, jako jsou Británii, takové pravicové vlády Borise Johnsona, která má velmi bohatý sociální program. Kdy vlastně spousta lidí říká, je ta vláda vlastně, ona je jako v něčem pravicová a v něčem vlastně v podstatě levicová, jo. Tak jako, no nevím, no. Takže teoreticky bychom se měli radovat, že tedy, protože já jsem si říkala, no tak to už jako, Češi nikdy si nezvolí pravicovou vládu a teď si ji úplně omylem zvolili, jak tam naházeli nechtěně spousta lidí. Totiž to bylo to nejhorší, že spousta lidí jako říkala, tak já volím to Spolu, protože jim se podařilo, oni totiž nemohli nic jiného udělat, než si udělat společnej, vytáhnout opravdu to hlavní téma anti-Babiš. Oni nic jiného nemohli, protože oni se museli tvářit jako, že my jsme ti bojovníci proti Babišovi, protože nic jiného nemají, jo, prostě, protože jsou to tak tři rozdílné strany, ODS, co má společného s KDU ČS, ale kromě toho, že se jí vždycky drápe po hlavě a po zádech,
s Topkou Ňata mají víc společného toho, ale co ty na ty tři strany mají spoustu prostě tam jako třecích ploch, jo. Takže tam bylo jasný, že tam musí jako se snížit akcent na tyhle ty problematické věci. A zdůraznit, že jim nezbylo než prostě jednoduše prostě antibabiš, antibabiš, hrozba, my jsme příležitost, když jako jaká příležitost. Teď je jako hrozně snadný, protože teď to vypadá, že ty největší darebáci jsou ty čtyři piráti, tak se na ně všechno, jakoby pozornost veřejnosti se na ně teď jako uchylo, jak chtějí, ty teď chtějí zase tohleto. Nejdřív prostě Talenta se celou dobu, Olga Richterová se celou dobu specializovala na ten sociální sektor, teď evidentně zjistila, že by musela u toho něco pracovat, že to není taková sranda, tak radši bude mít prostě, tak se rozhodli, že prostě koalice se ty dvě velké koalice se rozhodly, že prostě holkám nechají auta, že jo, co mají Audiny, ne. Audiny dostanou 75 tisíc měsíčně a budou prostě vystupovat, jako zdobit sněmovnu, takže fajn. A kluci budou vládnout, jsem pochopila, no, to bude fajn. Jsem trošku doufala, jako že ty ženy v politice opravdu, nakonec ještě budeme říkat, že Jana Maláčová měla aspoň ty koule, tyjo, na to, jako opravdu řešit něco na to ministerstvu. No, tady vidíme, že tyhle holky budou spíš prostě zdobit sněmovnu. No tak na druhou stranu někdo ji zdobit musí, proč ne? Budou Vánoce, musíme chystat dekorace. Takže, a hlavně to bude vypadat dobře, že jsme jako feminizovaní a tak. No. A takže to je také, to je dobrá pozitivní věc, že jo? A nicméně prostě koalici Spolu se to takhle podařilo a protože spousta voličů, zvlášť těch 5% navíc, co šlo volit, i když řekla bych, že ne všechny, by řekla, že v tom se budou schovávat ještě jako jiný, tak se jim prostě podařilo přesvědčit ty lidi, že oni jsou antivab, že to je všechno. A protože spousta prostě těch lidí, kteří jim to tam naházeli, nejsou zrovna žádní politický géniové, tak prostě na tuhle tu jednoduchou populistickou záležitost jako krásně naskočili a podařilo se. Takže proč ne, jo? Oni ty populistické strany vždycky vítězí, takže Spolu zvítězilo, v podstatě zvítězilo i ANO, že jo? Jako Andrej Babiš, ten to má úplně, ten musí být svým způsobem šťastný. Ten kdyby neměl tak teď takový problém, jak to všechno nějak zavonačit, že jo? S těma čapýma hnízdama a domluvit se, aby to přežil všechno a tak on by vlastně mohl slavit, heleďte se, jo? On za celou dobu, co tam byl, tak ekonomika šla nahoru. Teď, když jde dolů, tak si to odsedou pravičáci. Oni sice chvíli jim jako lidi budou baštit, že to je ještě to, co udělal ten zlej Babiš a tak a mine to, ale ono potom lidi už budou chtít od nich nějakou práci vidět. Takže to jim chvíli vydrží. Nicméně Babiš teda, on byl v těch dobrých časech, že jo? A sice taky v těch dobrých časech hodně prošustroval, ty dobrý časy nebyly jeho zásluhou, prostě ta ekonomika tak jela nahoru, nicméně vlastně dobrý časy, teď končí vlastně a navíc ještě jakoby normálně ty politici, když se podíváte, jak předtím končila ODSka se šupem voličů, jo, s trapněním se, ČSSD, no tak ta už jako do většího dna jít nemůže, jo, KSČM, ta se vlastně, ta šla jako samospádem, tam se to dalo čekat, ale on vlastně končí, Babiš končí nahoře. On by normálně ty volby vyhrál, že jo? A soudě dle velikosti poslaneckých klubů, které budou ve sněmovně, tak tam je největší poslanecký klub, tedy vítězná strana, 72 křesel, pak dlouho nic, tak je tam 34, že jo, ODSka, 33 STAN. Ty by vlastně měli vládnout Spolu teda, když už, ale ani, i kdyby se spojili tyhle dvě strany, tak oni na ně jako nemají, že jo? Takže to je těžký, on v podstatě ty volby de facto jako zvláštní způsob, jemu se daří odcházet jako z vrcholu. To se vlastně nikomu, to je úplně jako sen, jo. Odejít, když jste na vrcholu. Že většinou všichni odchází, když se nabijou pusu. Takže prostě to je štěstí, no. Teď ty poslanci, ty, kteří se tam dostanou, ty budou mít, že jo, prostě těch 90 tisíc měsíčně plus samozřejmě nějaké další příplatky, takže nějakých 100 měsíčně mají jistý, vydrží tam do příštího volebního období, no a pak bude mít ANO 40, protože lidi budou úplně vytočený, naštvaný, co se děje za celou dobu a hlavně pochopí, že koalice Spolu byla, ty jejich voliči začnou chápat, jakože, že se nechali prostě nachytat na populistické řeči. Na druhou stranu musím pochválit ODSku, protože sice pomohla dvěma maličkým stranám se vyškrábat nahoru znova do sněmovny, přičemž KDU ČSL měla mizerní preference, ta by se tam nedostala, Topka ještě jen tak, ale
Ale zase, oni kdyby jeli sami za sebe, tak oni by prostě měli i tak, jo. I kdyby měli těch pár křesel navíc, který jim ubrali lidovci, tak by stejně nemohli mít premiéra. To je vlastně jako jediná možnost, jak se ODS, jak se mohla dostat do vedení země. Tak aspoň teď, protože já se obávám, že příště už lidi pravici nezvolejí, takže musíme si užít ještě aspoň i kompromisně, i ty z nás třeba, který nejsme úplně jako ideál, pro nás to není ideál. Ale zase na druhou stranu celou dobu říkám, raduju se, že v Anglii aspoň vládne ta pravice, i když ne úplně to. No tak teď budu mít to potěšení v Česku, tak jsem zvědavá, co vymyslíš, že se nemůžu dočkat. A tak uvidíme. No. A víte, na co se hrozně těším? Ještě tady bych si dala takovou jako perličku. Já jsem strašně zvědavá, jak na příště, kdo bude dělat s kým koalice. Já dokonce navrhuju, že nejlepší koalici by měli udělat STAN s KDU ČSL. To by bylo hrozná prdel, prostě jako kdo koho pak vykroužkuje, ne? Takže asi tak, no. Jinak prostě bylo zajímavý sledovat, že jo, prostě jak paní faráři v kostelech vždycky u ohlášek říkali, nezapomeňte jít k volbám a kroužkujte. No to víte, no, sice politika vás nespasí, moji milí, ale když si to myslíte, tak si to myslete. Mám někdy pocit, že jako ty lidovci, to je jako opravdu neuvěřitelná strana. Ale podařilo se jim tam, takže dostat se, takže co by ne, no. No konec konců vlastně oni a teď ty 3-4 piráti budou vlastně jediný z té vládní pětky, nebo já teda něco z toho nakonec bude asi, jo, budou vlastně jediní, kdo budou lehce levicově ladění nějak, že jo, nějak jako sociálně, no tak uvidíme, co z toho bude. A ještě co se týče vlastně přemýšlím okomentovat tu levici, a většina lidí jsem si všimla, že měla radost, že skončila KDU ČSL a ČSSD. KDU ČSL jsem trošku čekala, protože tam měla opravdu postupný sešup, tak, ne sešup, ale takovej postupný úbytek. Navíc jsem věděla, že hodně lidem vadilo, že nebyly razantnější, vlastně, že víc netlačili na vládu, by prosazovala některé věci, když měli tu možnost. Řada lidí prostě má pocit, že oni spohodlněli, že jim stačí ty peníze, že už to nejsou takový ty komunisti, co za ně bojovali. A navíc vlastně oni asi opravdu spohodlněli, protože když se podíváte, tak ani nelákali mladí lidi. Je pravda, že v České republice to není možné jako lákat na komunisty mladí lidi, takže to je pravda, jo. To je jiná situace v Česku než třeba Británii, jo. Prostě Británii jsou fakt jako komunisti, úplně jako jinak se na ně lidi dívají. No ještě taky jako dvojím způsobem, ale v Česku je to jinak, jo. V Česku vlastně strana, která má v podstatě ty komunistické ideály, jmenuje se komunistická strana, tak vlastně bych řekla, že si myslím, že do budoucna může mít velký potenciál v Česku, ale nesmí být nějak jakoby napojená historicky s tou stranou. Programově jo, ale historicky ne. No takže tam si myslím, že to prostě tak nějak dospělo do toho bodu. Oni prostě měli jenom ty své původní voliče, kteří, nemyslím to nějak špatně, jsou většinou starší lidé a vlastně oni třeba už odcházejí a oni nemají žádné nové mladé lidi. Mladí lidi, když mají levicové smýšlení, tak šli k Pirátům. Kdyby se ČSSD dala dokupy, tak by mohla se omladit, mohla by za sebe udělat stranu pro mladé, Stropnický, Maláčová, a mohli by se dát ty lidi k ním, ale to zatím neudělali, uvidíme, třeba něco takového udělají. No a ČSSD jsem měla upřímnou radost, protože ČSSD, já pocházím z regionu ROP Severozápad, takže jsem věděla, co tam ČSSD dělala. Spousta financí, které měly prostě jít na opravdu doslova boholibý projekty, tak dopadly, jak dopadly. A byl to jeden z mých jako impulzů prvních, kdy jsem se začala říkat, jestli s tou Unií není něco špatně. No tak jako, protože ty fondy prostě nefungujou, oni teda ani nemůžou, když často nedojdou jako na to místo, na který mají, nebo se to dělá způsobem, jakým se to dělá. Víc tomu říkat nebudu, takže za mě minimálně jenom z tohohle úhlu pohledu prostě ČSSD, dokud se nedá dokupy, opravdu nevyčistí tu stranu, tak si myslím, a nedá jí znova nějaký ten program, ten původní, ale prostě nezabalí ho do kabátu atraktivním a srozumitelný pro dnešní dobu, tak si myslím, že nemá šanci. Takže asi tak. No a jinak se hrozně těším do příštích voleb, s kým bude chtít jít STAN do koalice a s kým KDU, kdo bude chtít jít s KDU ČSL. Myslím si, že bude o něj rvačka.
No a to jsou takový nejférovější a nejlepší partneři s úplně nejlepšími a nejsupravějšími kroužkovacími voliči, kteří jsou jim vlastně velmi věrní a podrží je. Tak, akorát nevím, proč dělali, akorát nechápu vlastně, proč oni dělali tu koaliční smlouvu, kde vůbec teda se tam dávali ten bod o tom, že se nesmí vyzývat ty voliči ke kroužkování, když to potom vlastně naprosto jednoznačně stejně ti stanarský ty obcházeli. Takže ono je to taky, ten problém je vlastně v tom, že ten Stan vyhrál, ale má vlastně trošku zničenou pověst. Jo? Sice ty jeho voliči se radujou, že jako vyzráli, ale oni jako ty lidi v té straně jsou si vědomi, jako že je tam problém, že budou, oni jsou jako braný, víte co, prostě jako partner, který, a já myslím, že to není třeba k tomu nic dodávat, asi všichni víme, že se Stanem už bychom nikdy do koalice nešli. A nebo možná jo, nebo tady je nějaký odvážlivec, který má pocit, že mu to něco přinese. No. Takže ty volby byly hrozně zajímavý, musím říct teda jako plný, vylezlo z toho hodně zajímavých věcí. To je asi vlastně všechno, co bych k tomu řekla. No. Takže pro mě to byla docela zajímavá taková cesta, no, kterou jsem si teda i osobně takhle jako prošla. A mimochodem jsem zjistila, že to je asi ta nejlepší věc mluvit vlastně s těma lidma, což jsem věděla vždycky. Já musím říct, že to byla vždycky nejlepší část vlastně té novinářské práce. I když novináři to nenávidějí, jako jo, ty ankety, protože jdete, že jo, teď ne každý s váma chce mluvit, pošle vás do háje, že jo, takže prostě si připadáte jako blbec někdy. Ale když opravdu to zkousnete a děláte ty rozhovory, zvlášť takový ty street talks s lidma prostě na ulici, ten Vox Populi, tak si myslím, že to může kolikrát vypovědět víc o tom, no ovšem vlastně o celé situaci, víc než nějaké jako rozhovory ve studiu a tak. Takže si myslím, že v tom asi i budu pokračovat, začínám o tom víc přemýšlet, spíš jak to udělám. Dělat street talks v Česku z Británie, ale já na to nějak přijdu. Tak jo, snad jsem to nějak všechno, snad jsem to okomentovala všechno nějak, no a to je asi všechno, no, tak uvidíme, co se bude dít. A já myslím, že kostky jsou vrženy, že všechna ta situace, karty vyloženy a hrajeme s tím, co máme, tak doufejme, že to už se aspoň nějak usadí, ať už máme co nejdřív vládu, ať už se ví, co kdo je, jaký má funkce, ať všichni už dostanou ty auta a příplatky za všechny těch vedení klubů a všechno, protože oni chtějí peníze hlavně, tak ať jim dají ty peníze těm politikům a hlavně ať už začnou aspoň se tvářit, že pro nás pracujou. Hned tak se pohádají hlavně o ty peníze, protože o nic jiného se tam teďko nehádají, než o peníze, o posty, moc a o peníze. V tuhle chvíli už na nás voliče zapomínají. A tak to má být, protože o tom je totiž demokracie vláda lidu a zastupitelská demokracie je o tom, že lid si zvolí politiky, aby se nemusel o ty věci starat. No tak lid si zvolil politiky, teď se o ty věci už nemusí starat a je to v jejich rukou. Jestli v dobrých, to nevím. Jestli to bylo v dobrých, nevím. Jestli to bude v dobrých, taky nevím. Ale je to v jejich rukou. A zase za 4 roky. Jako. A ještě za rok ještě komunálky. Tam jako na ty se teda taky těším. A hezký den vám přeji, Janina z Londýna.